Takže dobrý den, dámy a pánové. Moje jméno je Adam Česlík a byť se normálně věnuju něčemu, čemu se říká holistické poradenství pro zdraví, výživu a životní styl v rámci projektu Performance Lifestyle, kdy vlastně na jednu stranu učíme v podstatě holistické poradce, na druhou stranu se věnujeme o světě pro veřejnost ohledně zdraví a propojení témat. A jsou to témata, kdy hodně propojujeme nové vědecké poznání a hodně vycházíme z vědeckých studií, tak přesto dneska tady ta přednáška, pokud jste přišli na Performance Lifestyle, z této oblasti nebude. Dneska se tady podíváme na oblast, která také spadá do toho holistického přístupu, a to je práce se svým vědomím, což je takové téma, které z pohledu spirituality, nějaké spirituální praxe, se tady na tom festivalu tím vlastně vine, že jo, celkově. Určitě jste byli třeba na nějakých dalších přednáškách, takže více tady jsou ty přednášky zaměřené, že jo, na nějaký seberozvoj, psychiku, na nějakou práci se sebou. No a my dneska tady půjdeme hardcore do takových oblastí, které, řekněme, jsou na hranici vědy a které jsou více spojeny právě s vnitřními cestami do vnějšího vesmíru. To je takového něco poetického, ale co to vlastně znamená? Budeme se tady bavit o tom, jak využít vlastně, nebo jak to lidé dělají, ať už více či méně vědomě, jak využít technologii našeho vědomí, což je naše podstata, k tomu, aby člověk mohl vlastně získávat prožitky rozšířené reality, ať už té naší, anebo řekněme v jiných dimenzích. A je to téma, které vychází vlastně z nějakého propojení různých oblastí empirie a zkušenosti a tradice a některých spirituálních přístupů. A my se tady dneska právě podíváme na to, jak se dají některé zážitky a fenomény, které vlastně odporují běžnému poznání vědy, jak se dají vysvětlit z pohledu vlastně vědy o vědomí. A když se normálně hovoří o spiritualitě, tak my hovoříme právě o vědě o vědomí jako jakémsi uchopení pro dnešního člověka. A vědomí, což je naše podstata, a my se ještě dostaneme k té definici, se, řekněme, nesprávně v minulosti říkalo duše, nebo se označovalo, ale duše je něco trochu jiného. A tohleto naše vědomí tak má určité, řekněme, prožitkové aspekty a schopnosti a díky tomu vlastně může zažívat širší rozsah reality, než to, co my běžně tady vnímáme pouze skrze smysly. Ale začneme. Tady tohle by mohlo být nějaké poetické vyobrazení vnitřních cest do vnějšího vesmíru, protože vlastně znázorňuje jakoby projekci našeho vědomí, jak kouká k takovému, řekněme, multidimenzionálnímu portálu a rozhoduje se, jestli do ní vstoupit. A my začneme tady od tohohle pána, který se jmenuje Erik Strassman, kterému se podařilo v 90. letech 20. století něco, co do té doby bylo nevídané. Několik desítek let potom, co byl vlastně zakázán v Americe nejenom užívání, ale i výzkum psychedelik, tak tady tenhle ten pán zkoumal primárně hormon spánku, melatonin, ale nějakým způsobem se mu povedlo přesvědčit tehdy rigidní společnost akademickou k tomu, že mu dovolili udělat velice bláznivý experiment na lidech. Ne na myších, ne na opicích, na lidech. A to proto, protože potřeboval právě tu zpětnou vazbu, tu referenci. Ten experiment spočíval v tom, že možná někteří z vás znáte vizionářský nápoj ayahuasca, který se pije při ceremoniích v Jižní Americe, který v podstatě obsahuje velice silné psychedelickou látku se zkratkou DMT, dimethyltryptamin. No a ten Rick Strassman dokázal to, že mu povolili, že mohl dobrovolníkům injekčně aplikovat tohleto DMT a v rámci jakoby kontrolovaného setu a settingu injekčně ve velkých dávkách v pozdějších fázích výzkumu několik dní po sobě a prostě dělat s lidma věci, které skutečně jakoby v té době se nemohly zkoumat psychedelika vůbec, jo? Ani nějaké tablety, ani antropologicky a tak dále. A on dokázal to, že mu tohle povolili. No a náš příběh není o psychedelikách, ani není vyloženě o tom, co zjistili, ale byla tam jedna zajímavá věc. Když jsem četl jeho knihu, která se by the way jmenuje DMT, Molekula duše, můžete si ji určitě přečíst,
tak je tam extrémně zajímavá část, kdy on, že jo, hodně popisuje, je, jestli naše tělo může vytvářet tohleto DMT, popisuje, že jo, jak pracoval v tom výzkumu, co ti lidi tam zjišťovali, jak se věnovali integraci. Ale ta nejzajímavější kapitola za mě byla o setkáních vlastně s jinými formami vědomí, kdy on neměl žádné předpoklady o tom, že hovořilo se o tom někdy v šamanské praxi od antropologů, kteří přinášeli tyhle ty informace, ale všichni si mysleli, OK, to jsou nějaké vizualizace lidí, že jo, ve změněném stavu vědomí. A to DMT je tak silné psychedelikum, že tam ti lidé, kteří se neznali, neměli k tomu žádný jakoby background, nevěřili v žádnou spirituální uchopení, nevěnovali se šamanismu, tak v tom experimentu za určité procento lidí, třeba 60%, popisovalo to, že místo, aby vlastně v rámci toho psychedelického zážitku, že jo, viděli nějaké fraktály a barvy a řešili si nějaké věci v nevědomí, tak místo toho je to jako jakýmsi tunelem vystřelilo někam jinam a dostávali se do jiných realit. V podstatě do jiných světů, kde některé vypadaly více jako klasická realita, některé byly více energetické, některé fraktálové, ale shodně popisovali, že tam zažili kontakt s formou inteligence. A co je nejdůležitější? Jo, byly to různé kontakty, různé inteligence, různé formy, entit. A zajímavé bylo, že všichni se shodli na tom, že ten zážitek byl tak reálný, že třeba svojí reálnosti dalece přesahoval to, co běžně tady zažíváme jako reálné. A tohleto bylo takové první upozornění na tenhle druh setkání v rozšířených stavech vědomí, se kterými se potom můžete setkat, když budete číst jakoukoliv literaturu o psychedelicích, zejména o těch silnějších, když budete číst trip reporty uživatelů a tak dále. No a otázkou vždycky je, jestli vlastně se jedná o nějakou projekci naší mysli, anebo, jako to vypadá pravděpodobnější, jestli skutečně tato látka umožňuje v podstatě kontakt s jinými formami inteligence, které vlastně nejsou v těch hvězdách, ke kterým koukáme k obloze, že jo? Proto nás pravděpodobně nikdo takhle ještě nekontaktoval a ty vzdálenosti se překonávají špatně. Ale možná jsou tyhle ty formy inteligence v jiných dimenzích, které nejsou až tak úplně někde jinde v jiných vesmírech, ale jsou běžně naší zkušenosti nedosažitelné nebo našemu vědeckému poznání. A že by bylo možné, že některé tyhle ty typy v podstatě přírodních látek dokážou něco jako vytvářet tohleto spíše vnímání těch vyšších dimenzí. No a to jsou ty vnitřní cesty do vnějších vesmírů nebo do vyšších realit, protože vlastně se jedná o to, že my necestujeme, že jo, ve vesmírné lodi někam přes galaxii, ale že ten člověk zavře oči, ponoří se do meditace a ten zážitek přichází vlastně většinou, že jo, tady v tomhletom pohroužení. No a o vlastně tomhletom efektu, ne vždycky, ne u všech, ale častém, empiricky, neustále se opakujícím a různém, tak lidé vlastně se dostávají do setkání vlastně s jinými formami inteligence, zažívají formy reality, které jsou nám nepřístupné. O něčem podobném se potom v jiných pramenech píše v rámci něčeho, čemu se říká šamanské cestování, kdy nepotřebujete dokonce ani psychedelikum, ale vlastně stačí monotónní rytmické bubnování, kdy ten člověk se ponoří do meditativního stavu a to bubnování, neví se přesně, jak to funguje, v podstatě vytváří velice podobný prožitek snu, až s tím rozdílem, že člověk právě cestuje do nějaké jiné reality, kde zažívá právě různé dobrodružství. Můžete si o tom přečíst knihu od Harnera, což byl velice významný antropolog zabývající se šamanismem, který ho zpřístupnil západu, jmenuje se Jeskyně a kosmos. A právě on za 40 let svého akademického působení tak ukázal, že vlastně to cestování do těch, jak říkají v šamanismu, vyšších světů, není záležitostí nějakého šamanského výcviku nebo není potřeba psychedelikum, ale že vlastně ve všech těch původních nativních kulturách po celém světě to bylo přirozené, kdy vlastně ten šaman tam cestoval pro nějaké poznání, léčení a on na půdě jedné univerzity americké 40 let sbíral vlastně zkušenosti studentů, kteří si to zapisovali jako béčkový předmět, kteří vlastně byli pohrouženi do toho meditativního stavu u toho šamanského bubnu a všichni zažívali ty zážitky shodné, jakože cesty do jiné reality, bez ohledu na to, že to byli normálně lidé západu, kteří neinklinovali k šamanismu, kteří neinklinovali k nějakým stavům rozšířeného vědomí a podobně. No a
Něco podobného se potom odehrává, jestli jste si všimli, že v posledních letech bývá populární třeba chodit na pobyty ve tmě, že člověk si tam na 5 dní odpočine, získá nějaký nový náhled na svět, ale u některých lidí dochází k tomu, že po tom 3., 4. a nejvíce pak 5. dnu dochází k něčemu, co pokud mají tu zkušenost, tak popisují velice podobně jako ten zážitek vlastně s tou ayahuaskou nebo DMT. Začínají, že jo, nejprve ve tmě vidět barvy, můžou mít zavřené oči, fraktály, slyšet zvuky, cítit energie a někdy se podaří dokonce, že skutečně se taky dostanou do nějaké formy reality a dojde k nějakému kontaktu. To, jak to potom člověk interpretuje a uchopí, že jo, se liší a je to primárně na něm, ale ukazuje nám to, že vlastně tahle ta technologie nemusí být jenom, že si vezmeme nějakou látku, nemusí být jenom, že máme někoho, kdo dokáže rytmicky bubnovat a bude nám bubnovat desítky minut či hodiny, což věřte mi, není to jednoduché, když to zkoušíte a není to zábava úplně, a že možná stačí nějaká nativní technologie našeho vědomí k tomu, aby bylo vlastně možné dosáhnout nejenom suprakognice, to znamená, že o vnímání něčeho mimo smysly, ale v podstatě vnímání, řekněme, jiných úrovní běžné reality mimo tu naši. My se tady dneska potom podíváme i na takové vlastně vysvětlení toho, jako se třeba někdy hovoří, že o astrálních projekcích, co to vlastně je. Snění je zážitek, který právě i ten Strassman hodně připodobňuje užití slabého množství DMT, protože naše sny jsou v podstatě taky psychedelické. Co to je, že jo? Věda nemá úplné vysvětlení, dokáže vysvětlit fáze spánku, dokáže vysvětlit, co se tam zhruba děje v tom mozku, že jo, mění se mozkové vlny, ale ta vlastně komponenta toho snění vysvětlená není. A je velice podobná vlastně tomu, a pak ten Strassman třeba přináší tu teorii, že vlastně v tom našem těle, že jo, když spíme, tak se může z melatoninu v epifyze vytvářet právě velice jednoduchou konverzi, jsou to obě ty látky, jsou tryptaminy, melatonin, náš spánkový hormon, a DMT liší se prostě v pozici jedné vlastně té skupiny na tom benzenovém jádře. A ta malá změna, která se dá docílit pomocí 2 enzymů, stačí k tomu, aby ten mozek z melatoninu dokázal udělat vlastně svoje vlastní DMT v teorii. Jo, prakticky se to neví, protože ve chvíli, kdy se zkoumá mrtvý člověk, mrtvý mozek, tak to DMT už tam samozřejmě produkováno není a jsou ho tak malé množství, že to nejde změřit v krvi. Nicméně, snění je teda, ne že bychom řekli, že to je, že jo, zažitek jiné dimenze, ale ukazuje nám nahlédnout, že pokud má člověk živé sny, které se právě dostavují, když si vezmete i syntetický melatonin, což může znamenat, že tělo ho má nadbytek, takže přemění část na DMT. Na druhou stranu, dneska lidé mají málo melatoninu obecně v noci, málo si pamatují sny, je to dáno, že jo, zejména jedením před spaním, umělým světlem před spaním, to je samostatné téma. A velice důležitý zážitek je také smrt, že jo, kdy z pohledu vlastně toho Ricka Strassmana při smrti dojde k velkému uvolnění endogenního DMT a že to vlastně by umožňovalo teoreticky napojení a odpojení vědomí vlastně od těla. Problém je, že sice o smrti nám nikdo neřekne, co se děje, že jo, z hlediska toho, jestli cestoval do jiné reality, ale máme právě zážitky, jako zážitky blízké smrti, které o tom hovoří, že ano, že je tam podobný tunel, světlo na konci tunelu, jako popisovali ti lidé v těch výzkumech toho DMT, kdy jim bylo aplikováno injekčně. No a tohle pro nás úplně není relevantní, ale co je pro nás důležité, je, že se tady bavíme ne o psychedelicích, ne o možnosti zažít zábavu a tak dále, ale hovoříme tady o tom, že naše vědomí má nějakou technologii k tomu možná poznávat jiné aspekty reality než ty, které běžně vnímáme. K tomu ale nepotřebujeme DMT, není to vázáno na biochemii mozku, na serotoninové receptory. To je jenom to, co je v té vnější realitě. To, co je ještě mnohem více psychedelickým tripem, než právě užívání těchto psychoaktivních látek, tak je pochopení, že my jsme vlastně vědomým, živoucím polem vědomí, které se akorát projevuje ve hmotě v rámci vlastně inkarnovaného hmotného těla. A psychologové a neurovědci se stále nemůžou shodnout, stále nedokážou definovat vědomí, protože se snaží o to z pozice fyzického těla
ale naše vědomí je nelokální fenomén. Naše vědomí je ten základ, který pravděpodobně generuje vlastně náš prožitek reality. Už jenom všechno, co tady teď vidíte a prožíváte, není dáno objektivností reality, kterou zažíváme, ale je to dáno tím, že vaše vědomí v mentální oblasti interpretuje informace, které se k němu dostávají. Že jo? Víme, že zrakem a mozkem zachytíme nějaké spektrum informací, ale kdo je tím prožitkem? To není mozek, který dává tu realitu, ten prožitek, tu jedinečnost, vaši individualitu. To je vaše vědomí. A vaše vědomí jenom zprostředkovává informace skrze to fyzické tělo a mozek, které potom vy o něm uvažujete, že jo, vy uvažujete, co budete dělat, vnímáte ty informace, necháte je propisovat teď do svého vědomí. Naše vědomí bychom tedy mohli definovat, že pomocí, za prvé je to, což tady teď jsem asi umazal, tak ta základní definice je, že to je nějaká, že naše vědomí je už ze své podstaty vícedimenzionální, s tím, že je ukotveno ale ve třech spodních dimenzích. A to nejsou ty dimenze prostorové, že jo, jako se běžně uvažuje osa X, Y, Z. To je pouze jedna z těch dimenzí. Ty další dvě dimenze, hned to ukážeme, je dimenze emocionální a mentální. Takže ze své podstaty je vícedimenzionální naše vědomí. Ze své podstaty je obdařeno inteligenci, tím se liší od běžné hmoty a energie. A je to v podstatě, řekněme, že má sférický charakter skalárních polí vlastně přenášejících informaci. A fyzické tělo by z tohohle pohledu bylo vlastně v této realitě ne něco, co vytváří vědomí, jako má klasický vědecký přístup, ani ne něco, co se nahrává do těla, jako často lidé hovoří, jo, tvoje duše přijde do fyzického těla, ale ve skutečnosti to může být tak, že samo to vědomí svoji část reprezentuje jako fyzické tělo. To znamená, nic se do ničeho nenahrává, ale naše vlastně vědomí má formu v jedné z těch dimenzí fyzického těla. No a to vědomí má řadu vlastností, může zvyšovat svoji energii a může přecházet i do vyšších stavů poli působnosti, k čemuž pak právě dochází při smrti. Pokud jste, že ho slyšeli o reinkarnacích, tak v podstatě z tohohle pohledu jde o to, že zatímco to fyzické tělo zaniká při smrti, tak to vědomí vlastně nezaniká, ale ani to není, že by zůstávalo, že jo, v té mentální pláni, ale minimálně dočasně přichází do vyšší roviny existence, právě do vyšší dimenze. No a základní vlastnosti vědomí je, že má určitou energii, určitou míru oscilací, které vlastně rozhodují, ve kterých těch dimenzích bude působit a jak efektivně. No a jak si to představit velice jakoby přibližně, tak máme vlastně tři, a teďkom to, že jo, nechápejme, jako, že je sféra u nohou, u těla a kolem těla, ale jde v podstatě o to, že to vědomí má sférický charakter, to znamená, ty sféry by mohly být koncentrické, nejde o to, že by ty sféry byly kolem nás ve fyzické realitě, ale jsou v těch dimenzích toho vědomí. Máme fyzické tělo, máme emocionální tělo nebo vědomí a máme mentální vědomí. A to jsou tři základní dimenze, ve kterých fungujeme. A kolem toho je taková, řekněme, obal, kterému se říká tělo radiální. A tady je to právě zajímavé, protože s těma dimenzema, kromě toho radiálního těla, máte všichni zkušenosti. Když člověk zavře oči, medituje, když zavřete oči a představujete si, když se věnujete dennímu snění a někdy, že jo, prožíváte věci, které jsou jako realita, že jo, představujete si, jak jste bohatí, jak jste získali tu vysněnou kariéru a tu práci, tak někdy ty živé představy jsou tak živé, že jo, že se z toho pak jakoby dostanete, když máte otevřené oči a říkáte si, tyjo, to bylo tak reálné. A to se právě odehrává v té mentální oblasti, v mentálním vědomí. Emocionální vědomí známe také, kdy vlastně, že jo, jsou teorie, jestli emoce generují nějaké neurotransmitery nebo tělo generuje emoce, ale v podstatě je to, že v našem vědomí vzniká emoce, která může mít nižší nebo vyšší energii, být negativní nebo pozitivní, a ta se následně propisuje do fyzického těla skrze nějaké neuropeptidy, skrze nějaké neurochemikálie, skrze ovlivňování genové exprese a tak dále. No a máme i naše nevědomí, které je potom také jakoby v té nejnižší první dimenzi, do kterého zase, pokud jste někdy byli, nevím, na nějaké hlubinné terapii, regresní terapii, tak se nezřídka stává, že právě v tom nevědomí, které nemáme, že jo, uložené někde v mozku, nebo není proto nějaký korelát, nelze to vysvětlit pouze záležitosti mozkové kůry a neuronálních synapsí,
tak přesto, když člověk je na té hlubinné terapii, nebude do hypnózy, tak se dostane, že jo, do stavu, nebo je na v regresní terapii, kdy vlastně prožívá, že jo, nějaký příběh ze svého života nebo jiných životů, nebo něco, co je pro něj důležité v nějaké alegorické podobě. A vlastně jedná se jenom o to, že nějaká energie a téma uložené v nevědomí v té chvíli se mentálně projekuje v té mentální dimenzi. A ta mentální dimenze, což je hlavní jakoby focus point našeho vědomí, odtamať my vnímáme okolní realitu, tak je proto extrémně důležitá. Protože my tam, že jo, v meditacích, za předpokladu, že se dostaneme za hranice ega, tak dokážeme pracovat se sebou, dokážeme tam zvědomovat věci, dokážeme tam pracovat ve svém podvědomí a nevědomí. A vlastně to, co je v běžném, že jo, fokusu v realitě, kdy vnímáme vnější svět nepřístupné, tak v těch meditacích se nám dostává. A meditace by tak ve své podobě neměly být ničím jiným. Samozřejmě můžou být, že jo, čistě pro sklidnění fyzického těla a tak dále, ale v podstatě jsou cestou do svého vědomí, kdy přesuneme tu pozornost z vnějšího světa do toho vnitřního a zpátky k sobě. A potom, že jo, můžeme v tom vědomí za prvé pracovat a za druhé právě třeba i se vydávat na ty vnitřní cesty do vnějších vesmíru. A jenom pro zajímavost, když je tady zmíněno to radiální tělo, tak se to pak právě vztahuje k těm out-of-body experiences, které lidi popisují a trošku nesprávně jim říkají astrální cestování, kdy v podstatě nejde o to, že by vědomí vystoupilo z tělo, že, jo, že třeba člověk popisuje, jo, byl jsem nad svým tělem, nebo u těch zážitků blízkých smrti, viděl jsem svoje tělo na operačním sále, byl jsem nad svým tělem, že jo, nebo si dá někdo, já nevím, nějaké silné hypnotika, jo, na úzkost a může mít podobný pocit, že jeho vědomí vystoupilo z těla a kouká na sebe zhora, nebo se dokáže rozhlížet. Často se popisuje schopnost vidět 360 stupňů, jo, mít zorné pole. A právě lidé o tom hovoří i ve spojení s astrálním cestováním, pak jsou, jo, bohužel skupiny jako naučte se astrálně cestovat, kde se lidé de facto snaží vytělesnit se z těla a dostat se k tomuto zážitku. Nicméně nejedná se o astrální cestování, jedná se ve všech těch případech, u těch zážitků blízkých smrti, u všech těch out-of-body experiences, u užití nějakých drog nebo hypnotik, když k tomu dojde, dochází k tomu, že ten focus point vědomí se nahraje z té mentální roviny do toho radiálního těla, jak kdyby do energetického obalu, který už je, že jo, ve více dimenzích. A my pak vlastně vnímáme, ne že jsme nad sebou, ale vlastně vnímáme to, kde je hranice toho vědomí. A proto je tam taky ten focus point těch 360 stupňů, že vlastně člověk začne vnímat už ne skrze fyzické tělo, ale skrze vlastně tu perspektivu svého vědomí, jak by vnímal, kdyby byl čistě jenom polem vědomí. A právě tyhle ty empirické zkušenosti, které zažívají lidé v podstatě od počátku věku, že jo, posledních pár desítek let o tom píšou na internet, tak vlastně popisují, že byť vědecky to nemusí být uchopitelné běžným fyzikálním aparátem, tak ta empirická zkušenost tady je a nelze ji opominout, protože ji zažívá hodně lidí, že jo, není to třeba placebo, píšou o tom nezávisle na sobě, popisují podobné prvky. Takže to vykazuje určitou pravidelnost, systematičnost, takové základní kritéria, nějaké jakoby validity toho, že tyhle ty zážitky jsou reálné. A jenom chybí vlastně ten aparát pro to nějakým způsobem popsat, co se při tom děje. Což teďkom nemusí vypadat, že to má nějakou implikaci, ale má to právě důsledky z toho, že zaprvé, že člověk, když pochopí, že se jedná o napojení na plné vědomí, tak se potom snižuje riziko, že jo, a nějakých jakoby špatných epizod a tak dále. Takže všechny ty zážitky opuštění těla, kromě těch, kdy už skutečně člověk pak, že jo, popisuje, že vycestoval někam pryč, tak jsou dány napojením se na radiální tělo a vlastně plné vědomí. Stejně tak se může naše tělo plně, nebo naše vědomí přesunout svůj focus point plně do emocionálního těla, kdy pak například při těch sezeních s LSD Stanislav Grof popisoval, že ti lidé prožívají spíše emočně, spíše vlastně energeticky třeba vlastní porod, jo, náš vlastně nejznámější, že jo, psycholog, který o tom, že jo, v této oblasti pracoval 50 let, tak taky ukázal, že je reálné prostě na LSD, když je správný záměr, zažít vlastní porod. A že se jedná vlastně z toho našeho pohledu o to, že to vědomí, že jo, v tom rozšířeném stavu přejde do té emocionální nebo mentální roviny plně a dokáže tam získat přístup k informacím třeba o porodu, které si nepamatujeme a uvolnit se tam třeba tu energetickou komponentu, že jo, která pak těm lidem třeba mohla způsobovat a nějaké traumata, komplexy a podobně. No a z hlediska toho, co se odehrává ve chvíli, když lidé popisují, že skutečně opustili tělo, jo, byli od něj dále, už ho neviděli,
ale přitom pořád popisují tu fyzikální realitu, tak se nejedná o jakoby astrální projekci, protože pořád jsme, že jo, v těch třech dimenzích, pořád vidíme nějaký, byť jakoby mentálně třeba reprezentaci té 3D reality, že jo, lidé popisují, že letí někam prostě nad budovama, někde v otevřeném prostoru, ale v podstatě se jedná o to, že dojde k mentální projekci. V té chvíli vlastně to vědomí, že jo, stejně jako naše tělo má různé funkce, že jo, můžeme cvičit a mít svaly, můžeme si užívat sex a rozmnožovat se, tak naše vědomí má taky nějaké zajímavé funkce. Od těch nižších, které využíváme v běžném životě, až po ty vyšší, které jsou, řekněme, hůře dosažitelné. A jedna z nich je vytváření právě mentálních projekcí. Kdy doslova, že jo, když si vezmeme, že to vědomí je nějaké sférické, tak v mentální oblasti ten focus point, naše vlastně vědomé já, se odpojí od toho těla a nějakým způsobem umožňuje, že jo, bilokaci toho vědomí. Že to vědomí se trvává sice v tom fyzickém těle, jinak by to tělo odpadlo, že jo, a vlastně zemřelo, ale na druhou stranu nějaká jeho část dokáže jít vlastně prostorem. A tohle je zase něco, co není, že by to šlo udělat lusknutím prstu, ale zaprvé se toho dosahuje při všech těch změněných stavech vědomí, při všech těch stavech, kdy dojde k rozšíření vědomí silnému. A tím pádem to ukazuje, že ta technologie jakoby existuje, ale stejně jako všechno, jako když, že jo, malému dítěti dáte sirky na hraní a ono si s něma bude hrát a dříve nebo později je zapálí, tak pokud člověk té technologii nerozumí a zůstává v nějaké jakoby naivitě, že všechno je to jenom v jeho hlavě nebo že všechno je bezpečné, tak vlastně riskuje. Protože, jako se k tomu pomalu dostáváme, že jo, zase v rámci těch rozšířených stavů vědomí, těch psychedelických zážitků, tak lidé potom popisují, že tam jsou i další formy vědomí, které nemají třeba tělo a které nevždy mají pozitivní energii. A tak například, že jo, při tom, čemu lidé říkají astrální projekce, což teda jsou mentální projekce, kdy to mentální vědomí část se obalí do toho radiálního těla a vlastně cestuje dále, tak samozřejmě jsou rizika nějaké energetická nebo posednutí a podobně. A proto je tak nešťastné třeba, když, že jo, jsou tyhle ty skupiny, naučte se astrálně cestovat a lidi se za každou cenu snaží, kdy potom i stává se to jak u těch psychedelik, tak u různých ceremonií, že jo, lidé třeba se úplně nevrátí do těla. Třeba náš normálně certifikovaný psycholog Vančura v svojí poradně pracuje s těmito jakoby těžkými stavy, ať už jsou to, že jo, po psychedelicích nebo psychospirituální krize, kdy vlastně lidé mají třeba potom problém vrátit se do těla. Stejně tak se to může týkat některých, že jo, autistických lidí nebo dětí, kteří vlastně můžou být více v tom vědomí plném, ale bohužel méně, že jo, v tom fyzickém těle, nebo někteří postižení lidé, kteří potom jsou více, že jo, v těch vyšších dimenzích nebo v těch dimenzích vědomí a méně třeba fungují v té běžné realitě a tam potřebují pomoci. Takže tohleto jakoby uchopení problematiky nám potom umožňuje začít, řekněme, no ne vědečtěji, ale exaktněji popisovat různé stavy toho, co se děje, a na základě toho potom je moci lépe předvídat a pracovat s nimi a případně, že jo, se je možná učit využívat ve svůj prospěch. Takže všechny ty takové ty zážitky, jako out of body experiences a tak dále, snění v podstatě taky probíhá v mentální oblasti, tak jsou pořád, ale že se pohybujeme v té naší realitě. Jo, pořád jsme tady, akorát v našem vědomí, nejsme teda, že jo, ve vnějším světě, ale v našem vědomí, které teda má tyhle ty tři základní dimenze, a ty jsou stejně důležité a reálné, jako ta fyzická sféra, která je tady. Protože kdyby ta mentální dimenze nefungovala tak, jak funguje, tak nedokážeme, že jo. Byli bychom jenom jako zvířata. To naše vědomí by nemělo ty charakteristiky toho, že tady dokážeme sedět a bavit se o tom. To je umožněno jenom tím, že to vědomí vlastně umožňuje, že jo, k sobě propisovat ty informace, ty slova, že jo, nějaké tonální invokace, které ten mozek přemění prostě na smysl a ještě, že jo, to může probudit i vaše vědomí, můžete cítit třeba, že to s váma rezonuje, že vám to zapadá do něčeho a cítit, což je asi to nejdůležitější, že jo, jestli tohle s váma rezonuje nebo ne. Může to být proti tomu trošku, co jste si mysleli, nebo může to být trošku jinak, než jste se někde učili, ale to je v podstatě jedno, to není, že by to bylo špatně nebo dobře. Jde o tom, jestli cítíte prostě, že tyhle ty věci možné jsou nebo ne. No ale ten důvod, proč jsme si udělali vlastně tady tuto vysvětlení toho vědomí, je, že když přijmeme, že takhle fungují dimenze a naše vědomí v nich, tak teprve dokážeme začít vysvětlovat ty dimenze vlastně vyšší. Jde vlastně o to, že, jak už jsem říkal, ať už u těch šamanských cest,
Nebo u těch silných psychedelik lidé nepopisují, že jo? Nebo když přijmeme to, že se to neodehrává jenom v té mentální rovině, tak popisují věci, které by třeba ani v nejdivočejším snu je nenapadly. A většinou to ani potom popsat nejde. Takže co se tam odehrává? A tady se právě dostáváme k vysvětlení toho, že při těchto zážitcích může docházet k tomu, protože naše realita ze své podstaty je vícedimenzionální, ale nemyslí se dimenze jako v Doktoru Strangeovi, jo? Že máme, což možná taky je, paralelní reality a že my jdeme do nějakého jiného mnoho vesmíru a tak dále. Tady se bavíme o dimenzích trošku jiné podobě. Ty dimenze jsou v podstatě jako když máme rádio a přelazujeme mezi různýma frekvencemi. Každá ta dimenze má nějakou jakoby oscilaci, nějakou energii, potom nějaké svoje vlastnosti, že jo, do jaké míry je tam hmota nebo světlo. A vlastně to, co to vědomí, co je na něm tak perfektního, byť to normálně nevnímáme, je, že má tu schopnost přelazovat vlastně mezi těma stanicema a dostávat se vlastně teoreticky, jo, byť prakticky to tak úplně nejde, nebo není to tak jednoduché, dostávat se vlastně do těch vlastně jiných frekvenčních pásem, do těch jiných dimenzí. A z tohohle pohledu ty jiné dimenze nejsou v jiném vesmíru, nejsou tam na obloze, ale do určité míry jsou v nás samotných. Protože z pohledu pak jakoby toho charakteru našeho vědomí, tak my necestujeme ven, ale z našeho lidského pohledu dovnitř. A vlastně jde o to napojit se, že jo, na své vědomí a potom teoreticky přeladit tu frekvenci na jinou. Nicméně stává se to teda primárně, že jo, když člověk vezme nějakou látku, kdy nejde ani tak o to, že se v těle vyplaví nebo že do těla dostane například ten dimetyltryptamin, protože tou chemickou molekulou to nedokážete vysvětlit. Tam dojde k tomu, že vlastně při užití těch silných psychedelik někdy člověk jde jenom do emocionálního vědomí, někdy jde do nevědomí a řeší si tam a integruje věci ze svého života, což je většinou pro toho člověka důležité, proč se třeba té ceremonie zúčastnil v prvé řadě. Ale někdy se stane, že právě ti lidé a to, jak moderní lidé v rámci svojich jakoby, zážitků, které popisují, tak, jak se to popisuje v té tisíce let trvající šamanské praxi, tak vlastně cestují jakýmsi tunelem. Ten tunel, jak jsem říkal, se objevuje i vlastně u zážitku blízkých smrti. A není to, bohužel, cesta teda do ráje, ale je to vlastně cesta skrze, řekněme, takovou blánu mezi těma dvěma úrovněma reality. Mezi spodníma třema dimenzema a potom dalšíma třema dimenzema. A ta je vlastně takhle popisována už v těch nejzaších popisech stavu rozšířeného vědomí a pravděpodobně se to dostalo i že jo, do Bible, kde právě ty stavy toho, ty procesy toho tunelu se světlem na konci jsou popisovány a byly spojeny pravděpodobně s tím, že to vědomí že jo, toho člověka vlastně takhle cestovalo. Objevuje se to při té přímé zkušenosti. No a otázkou teda je, do jaké míry vlastně, že jo, je to reálné či nikoliv. Pokud přijmeme tu realitu, kterou vlastně už i do určité míry moderní fyzika matematicky minimálně předpověděla, která řekla, že už někdy v 80. 90. letech v rámci M-teorie bylo určeno, že může existovat až 12 vlastně časoprostorových dimenzí z nějakého důvodu, ale věci si mysleli, že jsou nekonečně malé a svinuté na úrovni superstrun a Planckových délek a že právě proto je nevidíme a nedokážeme je popsat. Ale co když to tak není? Co když ty dimenze jsou všechny tady a jenom se jedná vlastně o jiné frekvenční pásma, do kterých se přelazuje? A právě některé ty technologie, může to být, že jo, aj u holotropního dýchání, může to být u psychedelik, může to být, když se spontánně vyplaví DMT, tak umožňuje to, že to vědomí, ale bohužel, protože neví, co se děje, tak to je často neintencionální, že jo, nezáměrné, tak dokáže vycestovat částečně na chvíli do těch vyšších dimenzí. A tady se dostáváme jenom ještě k taky vysvětlení pojmu duše, což že jo, každý může mít svoji perspektivu, ale z perspektivy tady vlastně té teorie, kterou jsem teda nevymyslel sám, kterou tady představuji, tak duše není naše vědomí ukotvené ve fyzickém těle, ale je to právě ta, řekněme, identita našeho vědomí v té čtvrté, páté a šesté dimenzi, to znamená v tom jakoby vyšším bytí, vyšší reality, kde zase je nějaká jedna dimenze, která se z té pozice může jevit jako hmotná, je tam dimenze emocionální a mentální, takže podobně to vědomí tam má tři dimenze. Z tohohle pohledu, teda duše se neinkarnuje do fyzického těla, v našem fyzickém těle, nebo to, co vnímáme tady, je to třidimenzionální inkarnované vědomí,
Nicméně právě po smrti nebo při těch zážitcích blízkých smrti, kdy ten člověk jde tím tunelem, tak pak dochází přirozeně k tomu, že to vědomí se nahrává zpátky, řekněme, do takového většího cloudu, který je právě naší identitou v té dimenzi 4., 5. a 6. a který vlastně by se dal označit jako duše. A nebo někdy potom, když na sobě člověk pracuje, tak třeba se to označuje jako světelné tělo. No a pak by to mohlo vypadat tak, že zatímco tady, že jo, máme ten obrázek toho prvního, to znamená to fyzické, emocionální, mentální tělo, naše tři dimenze vědomí, které jsou sférické, a kolem toho radiální tělo. To radiální tělo umožňuje vlastně to, že ty vědomí mají nějakou ohraničenou identitu, jo? Že to je vlastně určitá energie, která ohraničuje od toho zbytku. Tak vlastně potom skrze, řekněme, že jo, nějaký ten tunel, se dá dostat k těm dimenzím 4., 5. a 6. Jsou naznačeny větší, protože ve své podstatě to tak je, že ty dimenze na sebe jakoby nasedají. A to, co tam je uprostřed, ten člověk v té kapce, tak to je potom zase vysvětlení té, jakoby, toho, co se děje při těch ceremoniích, při tom šamanismu, při těch zážitcích blízkých smrti, při té smrti možná. A to je to, že při té smrti je to trošku jinak. Při smrti se to celé vezme a posune se to tam, ale při těchto těch jenom zážitcích, kdy tam člověk jde na chvíli, tak právě dochází k tomu, že dojde opět k té mentální projekci, která zase se obalí do nějaké energie, akorát, že už to není mentální projekce, která je tady, že jo, v této realitě, ale právě se posune do té reality vyšší. Takže z tohohle pohledu by se dalo vysvětlit to, že skutečně, co lidé zažívají při těchto těch stavech rozšířeného vědomí a psychedelicích, není pouze, že jo, výplodem mysli, ale je to ukázka toho, nebo důkaz toho, že mohou existovat vyšší dimenze a že je odvoditelné, jak se tam dá prostřednictvím vlastně toho dostat a tím, že naše vědomí dokáže přirozeně vlastně jako jednu ze svých funkcí vytvářet projekci. Naše duše by potom teda byla tady tou identitou, která vlastně, že jo, nepodléhá změně, nepodléhá reinkarnacím, ale je stabilní, ale současně je to něco mnohem více z hlediska energie a pole vědomí vyvinutého, než je vlastně naše inkarnované já. No a co se týče potom těch dimenzí, tak na základě toho, když bychom přijali, že jako to řekli fyzikové, může být 12, tak by se dalo říct, že žijeme v nějakém 12-dimenzionálním časoprostorovém univerzu. A že to, co vlastně vidíte na tom obrázku, jenom nějaké matematické znázornění úhlu a poměru mezi těma dimenzema, kdy v podstatě ty úhly, které jsou, že jo, mezi těma dimenzema jako tady, tak jenom označují, do jaké míry se je rozdílný, o kolik stupňů vlastně spin základních elementárních částic, které v té dimenzi fungují. Takže tady se dostáváme k propojení toho, že vlastně fyzika makro- a mikrosvěta a spiritualita z pohledu vědomí nejsou dvě rozdílné věci, ale dvě strany téže mince. A že tam, kde vlastně náš fyzikální aparát končí, což je bohužel jenom první dimenze, tak skrze přímou zkušenost a prožitek je možné poznávat a mapovat i reality a vyšší. No a tady ten 12-dimenzionální časoprostorový matrix by teda se dal rozdělit do 4 jakýchsi hustot nebo 4 harmonických vesmírů, 4 denzit, vždycky po těch třech dimenzích. A to vědomí, nejenom naše, ale jakékoliv, může být, že jo, v té spodní denzitě, jako je to naše, v první, druhé a třetí dimenzi, může být nějaká jiná forma vědomí, jako naše duše, ale i jiné formy ve 4., 5., 6., nebo může být mnohem větší a silnější monadické vědomí v dimenzi 7., 8., 9., a nebo úplně to nejvyšší, které z našeho pohledu je to skutečně božské v dimenzi 10., 11. a 12. No a jak říkám, nejedná se o dimenze, že jo, z pohledu jiných realit, ale o jakési frekvenční energetické pásma, které současně jsou těžce jakoby popsatelné, uchopitelné, že jo, přímému prožitku. Co je ale zajímavé je, tak dvě věci, které se na tom dají ukázat, je první z nich, když že jo, lidé teda užijou tu ayahuasku, tak je možné cestovat až do 12. dimenze? Není. Většinou je to jenom do té vyšší denzity, to znamená do té dimenze 4., 5. a 6., což je dáno tím, že vyloženě tomu vědomí to jakoby přidá jakoby nějakou energii k té cestě, aby tam mohlo jít a setrvat, ale ne tolik, aby dokázalo jít výše. A tady je ještě jedna věc, která se k tomu váže, která zase pro někoho může znít šíleně, pro někoho ne, ale určitě jste se setkali, že jo, s lidma, a nechci se nikoho dotknout, kteří
že jo, třeba popisují setkání s nějakými bytostmi světla, s anděli a tak dále. Problém je, že vlastně cokoliv, co z našeho pohledu z těch spodních tří dimenzí je výše, tak se vám bude jevit jako energie světla, lásky, člověk může zažívat euforii, extatické vytržení, podle toho, co to vyšší vědomí bude chtít. Ale neznamená to, že tomu tak vždycky skutečně je a někdy teda to, co lidé považují jakoby za nejvyšší formu, že jo, nějaké kosmické inteligence, nějaké anděly a serafíny, tak třeba může být jenom pouze nějaké vědomí v podstatě na úrovni naší duše, které akorát nám se z té nižší pozice jeví jako daleko silnější. Jako když, že jo, my bychom byli nějací domorodí pygmejové a přišel by tam nějaký muž západu, ukazoval nám iPhone a technologie a oni by ho začali přijímat jako boha, tak stejně tak může fungovat, že určité formy vědomí ve vyšších dimenzích, které mají potom, řekněme, že jo, zájem třeba se napojit na energii toho člověka, tak se mu mohou prezentovat jako, že vlastně jsou ti andělé nebo léčitelé a že s ním jsou pracovat a léčit ho a předávat mu informace a tak dále. Každopádně, aby jsme to už asi pomalu zakončili, co se týče problematiky zpátky těch psychedelik, tak na jednu stranu určitě mají nějakou terapeutickou aplikaci, ale na druhou stranu cítím povinnost i v kontextu těch informací tady říci, že se setkáváme stále více jakoby v různých těch hnutích, že jo, moderních, spirituálně založených lidí s tím, že je v módě nebo se zdá potřebné vymétat různé ceremonie a užívat psychedelika, že vlastně, že jo, kdo na nich hodněkrát nebyl, tak vlastně nemůže vůbec vědět o podstatě té reality nic dobrého. Ale nese to určitá rizika, o kterých se nehovoří, protože chybí k tomu to uchopení z pohledu vědomí. Při užití těch silných psychedelik dochází v podstatě k tomu, že se zvýší energie toho vědomí, zvýší se oscilace, ale taky tomu, že se člověk otevře. A tam je pak velký problém, že vlastně, když jsou lidi na nějakém retreatu, kde je hodně lidí, tak se jim otevírají jejich energetické pole a můžou do sebe přijímat špatnou, nevyřešenou mentální, emocionální energii, energii z nevědomí těch lidí, kteří jsou kolem sebe. Takže ten člověk, který tam potom přišel úplně zničený, tak odchází, jo, tyjo, pomohlo to, byla to pecka ceremonie, příští týden tu znova. Ale někteří jiní lidé potom, že jo, popisují těžkou zkušenost, třeba po těch ceremoniích a tak dále. Když se to často dává na vrub, jenom to k tomu patří, to je, musí si prožít to špatné, aby bylo to dobré, ale je dobré o tom uvažovat i z tohohle pohledu. No a další problém, pokud bychom přijali tu problematiku vědomí, tak je, že pokud, že jo, to vědomí vycestuje do těch vyšších dimenzí, tak v podstatě mu to je umožněno, ale ten člověk na to většinou není připravený. Může na to být připravený ten třeba šaman, jo, nebo člověk, který vlastně ten život zasvětil tomu, že to tělo postupně připravoval a který nejde o to fyzické tělo, ale že připravoval vlastně to vědomí. Ale běžný člověk tak dochází vlastně k tomu, že když dojde k tomu průchodu do vyšších dimenzí, byť je to jenom část toho vědomí, tak ta energie je tak silná, že v podstatě ničí jakési vlákna předlohy pro to vědomí, podle kterého jakoby se tady upevňuje. A proto někdy bývá, že, jo, že člověk, který hodně chodí na ceremonie, má potom neúmyslné průniky do těchto realit. Začne vnímat věci mezi dimenzema a začne se z toho cítit špatně. Že jo? Začne si říkat, že mu hrabe, potom půjde k nějakému psychojatrovi a dostane, že jo, třeba nějaká farmaka, aby tohle to utlumil. Neříkám, že to není dobře, jo, protože někdy to může narušovat život, ale jde o to, že jsou tyhle ty případy lidí, kteří vlastně zaprvé buď to vědomí zůstane částečně otevřeno, že jo, a vnímá tyhle ty vyšší dimenze, anebo věci, které nejsou přístupné běžným pohledem, anebo za druhé právě dochází k tomu, že ta velice silná energie těch vyšších dimenzí, když to vědomí se nahraje zpátky, tak vlastně poškodí nějakou základní část toho vědomí a to pak paradoxně vlastně uzavírá schopnost přirozenou tyhle ty věci vnímat bez těch látek. To znamená v rámci běžné spirituální praxe, že jo, v rámci běžné integrace. A bohužel se pak někdy stává, že lidé, kteří, že jo, začnou chodit častěji na ty ceremonie, tak pak je to k tomu vlastně vede se tam vracet, jo, protože vlastně v té chvíli je tam i nějaká, což je pak tam na konci napsáno, biopsychospirituální závislost, protože co to vaše vědomí zažije vlastně vrcholný zážitek vysokých stavů, zažije plné emoce, že jo, nepodmíněnou lásku a zažije právě i třeba zážitek vyšších dimenzí. A lidé pak, že jo, přijdou a říkají, a ještě jak je ten afterglow, pár dnů až pár týdnů, tak hovoří, že jo, jak je to změnilo a jak vlastně to bylo perfektní, jenže to vědomí si na to snadno zvyká. A byť
z hlediska klasické vědy, tak nemají ty psychedelické látky schopnost působovat závislost jako drogy, protože se často do toho nekombinují, tak ale mají schopnost vyvolávat závislost a vědomí. A skutečně můžou být katalyzátorem, že jo, tyhle ty látky rozšiřující vědomí, a mi to taky jednou v životě pomohlo, ale nikdy mě to jakoby nelákalo z pozice toho jít na nějaké takové ty větší ceremonie a podobně, a připadal jsem si nejprve jakože nesvůj, že jsem nějaký špatný, že jo, že nechci jít prostě na ayahuasku, když kamarádi všichni chodí, ale někdy to je prostě vyloženě intuice toho vědomí, že vlastně už cítí, že by mu to mohlo uškodit. Takže to je jenom tak jakoby na závěr takové uvědomění, že když jsme si tyhle ty věci trošku dávali do kontextu, tak to sice může znít super cestovat, pokud to přijmeme do vyšších dimenzí anebo zažívat tyhle ty stavy, ale může to skutečně fungovat tak, že v tom vědomí to vlastně způsobí přepětí, že jo, kdybyste pustili moc proudu do nějakého obvodu, který na to není stavěný, a že naopak to v tom vědomí potom něco uzavře. A to je důležité vědět, že jo, protože to vědomí nemáme jenom na ten jeden život, ale máme ho kontinuálně. A vlastně i proto mezi těma inkarnacema je to o tom, jakou práci ten člověk na sobě udělá, co vlastně v tom vědomí se odehraje, a s tím potom pokračuje, že jo, v další inkarnaci dál. A třeba, že jo, potom smyslem spirituálních vlastně oblastí, jako je, nebo dalo by se říct, filozofii, náboženství, jako je buddhismus, že jo, tak není uctívání, není dobrý život pro to, aby člověk skončil v nebi, ale je to vlastně ta práce na tom, jako učil Buddha, během toho života, že jo, on šel tou nejradikálnější cestou, kompletní a skrze žádný majetek, a soustředit se vlastně jen na ten vývoj toho vědomí. Hawkins to potom, že jo, kvantifikoval, David Hawkins, jako úrovně vědomí, kdy oni, že jo, v buddhismu o tom takhle neuvažujou, ale to, co je skutečným smyslem, že jo, té nauky toho Buddhova učení bylo, jak vlastně přimět ty mnichy k tomu, aby co nejrychleji to vědomí opravili a zvyšili jeho úroveň vědomí do takové míry, aby vlastně po té finální smrti se nemuseli vracet zpátky, že jo, do toho cyklu reinkarnací, do samsáry, do iluze máji vlastně té reality, ale to vědomí mohlo pokračovat. A to je ta otázka na závěr, že jo. Co se teda děje, když člověk udělá ten domácí úkol a podaří se mu, že jo. Lidé už jenom přijmout, že jo, že by byly reinkarnace, je těžké. Ale přijmout to, že vlastně to není ten bonus, že jo. OK, tak nežijeme jednou, super. Ale zapomeneme, můžete se narodit někde prostě jako malá afgánská, že jo, dcera prostě do vybombardovaného města. Jsou to zkušenosti, proto vědomí, protože tam nehraje, že jo, úlohu, jak velké utrpení bude ten život. Ale jde o to, že vlastně z toho pohledu a že o toho učení i budova, tak šlo vlastně o to, OK, tohle je fajn, zažili jsme si to, ale o tom jakoby pracovat a posouvat se a vyše. A tam se dá potom právě vysvětlit, že když přijmeme ty další dimenze a úrovně reality, takže to je i jakoby motivace, že jo, kam progredovat a stoupat, a že to teda není jenom o tom, OK, budu makat co nejvíce a pak se inkarnuju snad někde jinak, lépe do lepší doby. A současně, co ještě bych úplně na závěr přidal, tak stejně tak si myslím, že součástí té spirituální naivity, stejně jako, že když člověk opouští tělo a cestuje do vyšších dimenzí, tak se nemůže stát nic špatného, tak je právě podle mě i to, jako se někdy teďkom v různých jakoby New Age a spirituálních hnutích hovoří o tom, ne, všichni budeme v lásce a prostě ascendujeme do páté dimenze, tak jednoduché to není. Jo? Není to o tom, že to nějaký sluneční galaktický cyklus umožní, otevře se lví nebo jezevčí brána a my ji proplujeme nahoru, ale je to o tom, že tu práci musí udělat člověk na svém vědomí a tu cestu si potom otevřít každý sám v sobě. Děkuji za pozornost.